Ahoj kolegové rybáři, vítám vás za společnost Tropic Fishing u dalšího videa z naší produkce. Tentokrát vás zdravím z Orlíku, z Orlické přehrady, z krásného místa, který úplně miluju. Jsem tady proto, že probíhá vlastně ne vyhlášení, ale probíhá tady výhra v naší dlouhodobé tropické soutěži, kdy vy, naši zákazníci, jste měli možnost soutěžit o víkendový pobyt All Inclusive na rybách se mnou, co se týče chytání dravců, s Rafanem, co se týče chytání kaprů, s Ludem Vítkem, taky chytání kaprů a s Kubou Tůmou o víkendový pobyt a chytání sumců. Rozdělili jsme se na dvě tlupy, jedna část je na Hněvkovické přehradě, kde kluci chytají sumce a kapry. Já jsem vzal svoje dva výherce na Orlickou přehradu, kde chytáme candáty. Já to mám nastavený tak, že jedno bych se taky rád podíval na zahraničí, třeba mimo naší sezónu, že jo, březen, duben, když se u nás ještě sumci nechytají, ale pro mě je teďka prioritou naučit to v Čechách, objevit naše vody a pak po čase, až si budu myslet, jakože už jsem toho zkusil dost, tak zkusím třeba i to zahraničí. Osobní rekord mám 2,32 m na český svazovce, což je teda už pro mě možná taková dlouho nepřekonatelná hranice. To vlastně se povedlo na Labi jedna noc, když jsem tam byl jenom s přítelkyní a během vlastně noci, během pár hodin lovu se nám povedlo vytáhnout tři velký sumce, 196, 224 a tady toho 232. Takže to byla prostě pecka životní noc, na kterou nikdy nezapomenu a už se to asi ani nebude opakovat. Motivace byla taková, že vlastně o sumcích nic nevím. Tak jsem se chtěl něco naučit, jo, takže čistě jenom kvůli toho. Vypadal sympaťák, šikovný kluk ve skutečnosti, takže asi správná volba. Tak mě asi každý zná, že jo, jsem Rafan. Spousta lidí si myslí, že jsem kaprařská legenda, ale nejsem. Jsem takový obyčejný rybář. Jsme na Hněvkovické přehradě, kde vlastně půlka listopadu, voda trošku upuštěná, trošku víc, než jsme čekali. Takže jsme se k tomu tak nějak postavili. Jsme tušili, že asi to nebude úplně o velkých rybách a o hodně. Tak strategii jsem zvolil spíš takovou asi zablbnout, zachytat si aspoň ty malé kapříky vysazené, co tady jsou čerstvě, což se nám asi jako úplně povedlo. A co se týká velké ryby, každá velká ryba, co se týká 5 kg nahoru, je bonus. Což se tady Michalovi povedlo teď právě před chvilkou, chytnul, já nevím, odhadem, kolik mohl mít 7 kg. 7, možná měl víc, no a to je jedno, jsme ho neváželi, jsme se jenom vyfotili a pustili jsme ho. Takže za mě jako za tu krátkou dobu, co jsem tady, tak jako spokojenost. Třeba se ještě do zítřka něco pěkného povede a uvidíme, no. Myslím, kluci, jak jsou spokojení s mým výkonem a co jim tady jakoby ukazuju, pomáhám, říkám, bavíme se, debatíme a je to na nich teďko. 10 let? No já asi 15. 20 plus? Já mám 21,80 největší. Jsem sympatický, jako člověk. Sedíme. I když říká, že není kaprařská legenda, tak my si myslíme, že je. Určitě by to byl, nebo je super zážitek s ním tady rybařit, stanovat, vyprávět si různé zážitky z Balatonu, ze Šíravy, z různých závodů. Myslím si, že je to fakt super člověk a proto jsem si ho vybral. Dobrý deň, zdravím všetkých tropických rybárov. Ako môžete vidieť, tak aj my tu máme tropické počasie, preto si dávame čajíček na zohriatie, na zdravie. Stretli sme sa na Hněvkovickej prehrade. Maroš teda chytá so mnou kaprov. Maroš, prosím ťa pekne, hovoril si, že si sa tešil. Kvôli čomu si sem prišiel a na čo si sa najviac tešil? Čo potrebuješ odo mňa, aby som ti ukázal? No tak z výhry som sa veľmi tešil a nejde mi tak ani o ulovenie ryby. To som rád. Ako naučenie sa montáži nových, ktoré som doteraz videl len na internete.
Maroš je úplne super pohodový chlap, dnes sme si potýkali, dnes sme si sadli. Jednoducho, bohužiaľ, je počasie, aké je, voda je, aká je. Ja som tu prvýkrát, Maroš je tu prvýkrát, nevieme, nepoznáme, máme síce nádherné miesto na brehu, bohužiaľ vo vode je to horšie. Kapríka sa nám podarilo chytiť len jedného, maličkého, o to nám moc nejde, my chceme chytať veľké ryby. Preto sme sa tak aj zatiaľ sústredili na veľké ryby, no už teraz sme ale prešli na montáže, ktoré sú takéto, to sa ani nedá ukázať na kameru, malilinké. Pokúsime sa chytiť aspoň nejakého malého kapríka, ale ide to hlavne, ako Maroš hovoril o to, chce sa naučiť viazať montáže, chce si prejsť nejaké veci, poradiť, čo aj ako, jednoducho všetko, čo k tomu patrí, aby bol úspešný, aby mohol tieto skúsenosti, ktoré tu nadobudne, niekde uplatniť, keď bude na rybách sám. Naši výherci to mají úplně all inclusive, můžou bydlet v hotelu Pelikán, kde mají hrazené ubytování. Máme tam připravenou perfektní svatomartinskou husu dneska, na kterou se moc těšíme. Takže tohle je vlastně první projekt, první díl této soutěže, kterou bychom rádi dělali do budoucna. Takže i vy, který jste letos třeba nevyhráli nebo jste se nezúčastnili, tak budu rád, že s náma budete soutěžit, protože tahle ta soutěž bude probíhat i v roce 2022. Takže příště se tady třeba uvidím právě s váma, takže chytejte, soutěžte s Tropikem.